Myslíte si, že vám se to stát nemůže? Cestování v MHD s kočárkem. Dejte řidiči vědět, že cestujete s kočárkem. Nástup je možný pouze s vědomím řidiče. Tato varianta sezení přijde mnohým bezpečná, ale není. Při prudkém brzdění nemáte šanci udržet kočárek na místě. Při kolmém postavení kočárku ve směru jízdy nemáte šanci zabránit pádu. Toto postavení není bezpečné ani pro matku. Zranění bývají často vážná a přitom naprosto zbytečná. Správný postup. Nastupujte dveřmi označenými piktogramem. V každém autobusu je vyhrazené místo pro minimálně jeden kočárek označené piktogramem. Pokud necestujete s kočárkem, uvolněte prosím toto místo cestujícím s kočárkem. Kočárek postavíme takto ve směru jízdy a zabrzdíme. Správná poloha kočárku je zásadní pro vaši bezpečnost. Každý autobus je pro vás speciálně vybaven. I při nouzovém brzdění ochrání vás, dítě i ostatní spolucestující. Stačí dodržovat pravidla. Při výstupu z autobusu stačí pouze jednou zmáčknout tlačítko označené symbolem kočárku. Řidič po stisknutí tlačítka bude výstup kočárku očekávat. Přizpůsobí dobu odbavování a bude se snažit vozidlo přistavit co nejblíže k hraně nástupiště. Po případě nakloní vozidlo a v maximální možné míře usnadní cestujícímu s kočárkem výstup. Vystupujte vždy pozadu. Zabráníte tím blokaci kočárku mezi hranou zastávky a autobusem. Tak ještě jednou pro rekapitulaci. Před nástupem dáme znamení řidiči. Nastupujeme označenými dveřmi. Stojíme na správném místě ve směru jízdy. Jedním stisknutím dáme vědět o našem výstupu. Vystupujeme pozadu. Obecně platí, že ohleduplnost, vstřícnost a dodržování pravidel je základ bezpečné přepravy. Dbejte na bezpečnost vašich nejdražších. Dopravní podnik hlavního města Prahy. www.dpp.cz. Děkujeme, že nás sledujete.